My se nacházíme ve sklepních prostorech, které jsou vlhké a máme tady kovovou konstrukci. No a vy, pane Koubek, mi teď prozraďte. Lze vůbec takovouhle konstrukci v takovémhle prostředí natírat, protože vím, že vlhko a kov se nemají rádi a už vůbec ne z nátěry. To máte přesně pravdu, protože zvláště, když už nám na tom vysloveně stojí až ta voda tak, že tam máme takový ty krůpě vody. Při běžných nátěrech se to nedá normálně běžně natřít. My na to musíme použít nátěr, který nám to zablokuje. Proto máme tady takový blokační nátěr. My po běžném ošetření, to znamená, my to obrousíme, odmastíme a teprve potom vlastně na to budeme natírat ten blokátor. Ten má tu velice zajímavou věc, to, že vlastně celou tu pres obklopí a znemožní další rozvoj týrzy. Navíc do sebe vlastně akumuluje vlastně tu vlhkost a tím vytvrdne. Jak dlouho my musíme nechat ten blokátor rzy v tomhle vlhkém prostředí působit? Zasychá za 4 hodiny, to znamená, je to vlastně velice rychlý působivý prostředek. Dokonce nejenom i na tu rez, ale můžeme ho použít dokonce, si představte, třeba na beton, na dřevo, nebo tam, kde my máme vlastně takovýhle ty problematické věci a potřebujeme dál potom přetírat. Jaký typ barvy my použijeme na ten blokátor, jako tedy ten finální, a kolik vrstev budeme dávat a jak dlouho nám to schne? Tam už na to použijeme běžný syntetický nátěr, který má antikorozní účinky, což znamená vlastně běžný antikorozní základní nátěr, a na to potom můžeme dát jakýkoliv, třeba i ten syntetický email. Těch je v tom celá řada, takže tam už opravdu zase záleží, jestli my chceme tam dát matný lesklý povrch a tak dále. Tak já si musím tu konstrukci nejprve připravit, potom ji musím natřít tím blokátorem. Na to přijde první nátěr, na to přijde další nátěr. Tam je spousty doby čekání, kdy nám to schne. Můžu já si tohle celé nějak urychlit? Můžu třeba něco vynechat? Ano, můžete, protože vlastně je speciální záklovka, která už vlastně ten blokátor obsahuje. To znamená, my vlastně ten blokáční vlastně první proces můžeme vynechat. Ovšem musí na to být opravdu ta záklovka, která to sobě obsahuje. Tam potom už můžeme po uschnutí už natírat potom tím běžným třeba emailem. Vyhlašujeme novou soutěž o cenu z výrobkové řady Priznic, která nabízí ucelenou pomoc při řešení problémů s pohybovým aparátem. Soutěžní otázka zní: Priznic žilní a cévní výživa napomáhá řešit obtíže za A s otoky nohou a pocity těžkých nohou, za B se stuhlostí kloubů a omezením pohybu kloubů. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru REC, mezera A nebo B na telefonní číslo 906 0210 a to do středy 20. července do 12 hodin. 5 diváků, kteří správně odpoví na soutěžní otázku, získá balíček produktů Priznic v hodnotě 1500 korun. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář. Pan doktor Igor Lich je z Brna. Vy jste tu chalupu zdědil, nebo jste ji koupil? Ne, nezdědil, my jsme ji koupili před 2 lety. Nikdy jsme si nemysleli, že budeme kupovat chalupu, protože jsme hodně cestovali, nechtěli jsme se usadit na jednom místě, ale nakonec jsme ji koupili a tak nás to zaujalo, že jsme se dokonce rozhodli, že se sem natrvalo přestěhujeme. My jsme se rozhodli udělat to, že nebudeme zatím tu chalupu opravovat, ale rozhodli jsme se dělat úplně něco jiného, a to věnovat se takovým krajinářským úpravám v okolí, poněvadž k chalupě, která je bývalým statkem, patří 3 hektary pozemků, tak jsme se rozhodli, že nejprve upravíme ty pozemky. A vy jste se pustili do luk. Takže jsme se pustili do úplně ničeho jiného, o co se nemusíte tolik starat a co zároveň přinese něco dobrého pro přírodu. Takže jsme se rozhodli, že všude uděláme louky, a to ne louky ledajaké, ale louky takové původní, které sem do českého ráje, který je chráněnou krajinnou oblastí, správně patří. Na to je třeba ovšem určitě nějaké zvláštní semeno, protože to asi nepostojí ta hřišťová nebo parková směs travní. Máte naprostou pravdu, protože kdybychom nasadili běžnou směs, která se prodává, tak by nám vyrostl takový ten anglický trávník, jaký mají lidé běžně kolem domu, a takový trávník je v podstatě zelená poušť. Nežije tam vůbec nic, maximálně tam proleze občas nějaká žížala nebo slimák. A občas tam zlobí krtek. Tak, ale pokud chcete skutečně trávník, který bude, nebo louku, která bude bujet životem,
tak musíte jí mít co nejvíce rozmanitou. Musíte v ní mít nejenom trávy, ale spoustu kvetoucích rostlin, které právě lákají k sobě spoustu hmyzu a ten zase láká další živočichy a potom vám to tam na té louce skutečně žije. A takové semeno se nedá sehnat úplně jednoduše, ale pokud se snažíte, tak jej seženete. Dokonce existují specializované firmy v České republice, které se tímto zabývají. A co to tady všechno žije v tom vašem trávníku, tedy v té vaší louce, omluvte mě. Tak na naší louce především žije obrovské množství motýlů, tak jsme to i koncipovali, protože dokonce Správa chráněné krajinné oblasti Český ráj podporuje zakládání luk, které poskytují životní prostor motýlům, protože motýly vymírají v naší přírodě. A kromě těch motýlů tam bydlí kromě ještě těch motýlů tady žije spousta dalších živočichů. Především u nás je tady obrovské množství slepíšů, jsou jich tam stovky, narazíte na ně každou chvíli. A kolik to dá práce taková louka? Já si dovedu představit tedy sekat tolik hektarů, že bych to možná vůbec nezvládl. Právě výhoda je v tom, že zatímco normální člověk seká trávník u domu třeba dvakrát týdně, aby ho měl pěkný, tak my sekáme ty louky pouze jednou za rok, výhradně na podzim. Má to svůj důvod, protože ty louky se nesmí sekat dříve, než dozrají semena na všech těch květinách, aby se ty květiny mohly dále rozmnožit, aby ta louka kvetla čím dál více. Takže my děláme nejenom něco dobrého pro přírodu, ale děláme i něco dobrého pro sebe, protože to máme naprosto bez práce. Seznámíme vás s mladým zahradníkem ze Sušice, který vás naučí připravit z bazalky pesto. Tuhle omáčku využijete třeba na grilované maso. Dodá mu skvělou chuť. Ale především vás čeká pozvánka na výlet, kde budete obdivovat nejen rekonstrukci starého mlýna, ale i okolní přírodu, která zve svoje milovníky na nezapomenutelnou návštěvu. Je léto, prázdniny a tyhle sluneny nám nahrávají k tomu, aby jsme se zamysleli nad tím, jak v zimě ušetřit za energie, za tepelné energie. Budeme se bavit o zateplování a vy mi prozraďte, které části domu je nejefektivnější zateplit. Určitě je výhodné zateplovat konstrukce horizontální, u kterých dochází k tepelnému toku směrem od spoda nahoru. To znamená stropy a střešní pláště. My tady na jednom takovém stropu stojíme a nad sebou máme střechu. Co je tedy výhodnější? Je výhodnější zateplovat to, na čem my stojíme, anebo je výhodnější zateplovat to, co je nad námi? V tomto případě jednoznačně podlahu. První důvod je ten, že nevytápíte navíc tím teplem, které vám tou konstrukcí prostupuje celý půdní prostor. Druhý důvod je i ten, že to zateplení si v podstatě velmi jednoduše a velmi efektivně můžete udělat sám. Pouhé rozbalení izolace na takovéto stropní konstrukci, je-li jednoduše dobře uděláno, pak má návratnost v řádu 2, 3, maximálně 4 roky. Jakou tloušťku izolace já použiji na takovýto strop? Tloušťku izolace by měl vždycky navrhovat projektant nebo nějaký autorizovaný technik. Orientačně si můžeme říct, že rozumná tloušťka zateplení pro takovou tu stropní konstrukci je přibližně 20 cm. My se teď ovšem přesuneme nad to, co máme tady nad hlavou. Je tu krov a my tady budeme zateplovat tedy jakým způsobem? To, co tady vidíme, je velmi jednoduchý, běžně používaný způsob zateplování střešního pláště. První vrstva, na kterou musíme se soustředit, je takzvaná pojistná hydroizolace. V tomto případě je použitá kontaktní pojistná podstřešní hydroizolační folie, to znamená vysoce difuzně otevřený materiál. Je vložená izolace v prvé vrstvě mezi krokve a v druhé vrstvě je vloženo dalších, v tomto případě 10 cm izolace pod krokvemi. Tyhle ty lišty tu máme proč? Aby nám přidrželi tu izolaci? Ne. Toto je ocelová konstrukce nosného roštu pro konstrukci sádrokartonového podhledu. Na tyto profily přijde už pouze parozábrana a následně sádrokartonový podhled. Já jsem zvyklý na žlutou barvu takovýhle izolací, tahle je bílá. Proč je bílá? Je to jenom designová záležitost? V žádném případě to není designová záležitost. Ta bílá barva, to je přirozená barva minerální vlny na bázi skla a to, že je ponechána ta čistě bílá barva, to je dáno novou technologií pojení, čili pryskyřicí, která je použita při výrobě. Mimo jiné se jedná o pryskyřici, která je bez obsahu formaldehydů a mimo jiné to má za důsledek i to, že ten materiál je velmi příjemný na dotek, je velmi jemný a velmi, velmi příjemně se s ním pracuje.
Jakým způsobem my tu minerální vatu upevňujeme mezi ty krokve? Ten materiál má takové mechanické vlastnosti, že se mezi krokvemi udrží sám bez nutnosti jakékoliv další podpory. Já, když jsem pracoval s takovouhle vatou, tak jsem vždycky byl zvyklý 2-3 dny se potom drbat. Hrozí mi to i v případě téhle vaty? Nehrozí. Tenhle ten materiál, jak z hlediska dimenze jednotlivých vláken, tak i z hlediska technologie, která ta vlákna drží pohromadě, je optimalizován na to, aby vám jako živému organismu, jako savci, nemohl v žádném případě nijak ublížit. Přiznávám, že rád chodím kolem rybníku a taky kolem nich rád natáčím. Asi je v tom kus zděděného jihočeští a mlynářská krev. Můj předek Matěj Podlaha měl mlýn o jednom kole už v polovině 17. století. A taky jsme měli později na začátku 19. století mlýn v Temelíně. Ten ovšem moji předkové opustili, takže asi bych těžko něco takového restituoval a taky nevím, co bych si s tím kolosem na atomy počal. To se radši půjdeme podívat do mlýna Podhora, to je kousek od Klatov. A vypadá to tam skoro tak jako v těch mlýnech mých předků. Ten váš mlýn určitě taky už pamatuje pár století. Z kterého je roku? Ty nejstarší dochované zápisy, co se mi dostaly do ruky, tak zhruba 17. století asi. Ale můj děda, to byl pekar, ho tady koupil v roce 1922. Provozoval tady to mlynářské řemeslo a můj otec pokračoval. A to byl vlastně poslední mlynář tohoto mlýna. A mouka se tady měla do roku 52 a elektřina asi do roku 61. Už se tu nemele, k čemu to slouží teď? No, potíž je v tom, že jakmile se přestane mlejt, tak ten mlejt začne podléhat zkáze. To dřevo je plný červotoče, plný páry vodní, takže se s tím něco muselo dělat. Mlejt jsme museli z větší části zbourat, přestavěli jsme to na pokoje, na ubytování v soukromí a třeba tam, kde byly vantruky náhon k mlýnskému kolu, tak tam je dneska terasa. Tam, kde byl zabudovaný motor, který hnal mlejn, když bylo málo vody, tak je posezení s krbem. No, takhle to sami uvidíte.